Určitě. Já jsem si říkala, že tam máme ještě... No ještě víc. No. Indický film. Indický film. Guraz zde, tady je jméno 9leté holčičky, která žije v severovýchodní Indii se svými rodiči. A s pejskem, který se jednoho dne ztratí. A je potřeba ho najít, takže Guraz ho začne hledat. A o tom je tento film, ale v zásadě je to mám pocit, že je to tak hezky podle abecid, ale dramaturgicky seřazený, protože je to taky film o střetu perspektivy dítěte a perspektivy dospělých. Vlastně v tom případě Guraz, jejíž vlastně největší bolest je, že ztratí toho pejska, který každý den doprovází do školy a tráví s ním veškerý volný čas a je to někdo, kdo je nejbližší, kdo na ní má vždycky čas, zatímco rodiče to nemají, protože sklízí kardamon a evidentně se dostali tam do nějakého komplotu, kde se zdá, že prostě musí řešit svoji existenci a rychle sklidit a prodat a hledání ztraceného pejska je to poslední, na co mají čas a co mají touhu řešit. Zatímco pro holčičku je to nejvíc. No. A teď žijí pospolu, jsou jedna rodina, žijí ve stejném prostoru, ve stejné vesnici, jejich světy jsou vlastně stejné, ale perspektivy úplně odlišné. Nějak trošku bolí ten život v tu konkrétní chvíli. A ten film to, řekl bych, dost okouzlujícím způsobem vykresluje. Je to taky takový film založený na observaci krajiny a prostředí. A já jsem se tak cítil, že kdybych si přenesl ty naše pocity, když jedeme někam na venkov do exotičtější krajiny, tak ten pocit domova tady z těch čajových plantáží, z té vesnice na mě dýchá. Takže v tom filmu je i spousta vřelých věcí a ještě do toho jsou pěkně začaly takové magické prvky, protože v Indii se dějou různé věci a potkáváte různé lidi a bytosti, když se takhle procházíte mezi čajovníky. Můžeš potkat, koho chceš, no, takhle, skoro. Může být překvapený, někdo na tebe vykoukne, nebo ti něco řekne, poradí ti. A no. Přijde mi hezký, že co by tam třeba člověk nečekal, že je to i vtipný. Jsou tam fakt jako... Má to takové jako sympatický humorný momenty. Ne? A vypadá to nádherně na plátně. Jo, a ty čajové plantáže, je to Darjeeling. Jo, a mi se třeba hlavně líbí, a teďka nechci, aby to vyznělo negativně, ale že vlastně ten magický realismus tam je udělaný úplně bez jakýchkoliv jako triků. Že jako mi se fakt strašně líbí jednoduchost a ono to možná sedí s mým očekáváním toho, jak funguje takhle krajina v Darjeelingu, že je to tam vlastně jako tak přirozeně zakomponovaný bez jediného speciálního efektu, že to je to, co já na tom filmu strašně cením. Jako vlastně tu jednoduchost, tý nějaký spiritistický nebo spirituální vrstvy, která nad tím filmem je, tak jak je do toho tak strašně jednoduše vložená, až to fakt jako je v něčem humorný, ale ne naivní. Je to prostě fakt jenom jako zachovává to jakoby flow toho příběhu úplně perfektně. To je vlastně pravda, že ten magický realismus, řekl bych jako v obecnosti, že jsem o tom také nepřemýšlel, že to slovo realismus tam není náhodou, jsou to vlastně věci, které zažíváme, až na to, že jsou, na to, že je vidíme jako v jiném světle, nějak jinak se odehrajou. Je tam nějaká jako nelogičnost samozřejmě a je tam jako, řekl bych, spirituální nějaký nadreálný rozměr, ale není to fantazijní, nějak jako zásadně. A tohle je vlastně příspěvek, mám pocit, že u nás spíš lidi mají spojený magický realismus s Jižní Amerikou, přestože to není jediná část světa, kde se častěji dostával do umění. A to je tou literaturou asi. Je to tou literaturou. Proxima je letos jako velmi jako pestrá cesta kolem světa.